Připraví se Veronika Mariníková, Adela Řehlová a Miloslav Voříšek. Kde? Bohužel ten tunel je tam jako magnet. Tak na stavce může chystat funkce Janošková, Koníka Petra Doláková, Michaela Vokrková, Marcela Stanková a Marcela Vokrková. Tak bohužel medvídek Drako nám svolil jinou dráhu, než která je předepsaná, co znamená diskvalifikaci. Když nám tady figuje na zdi, co stavuje, tak už to bylo na úplně, tak může stavit.